A ať probodej je, všechny je probodej. Vole, já jsem úplně OP. Tak, Iot byl zase na zemi. Tak to netrvalo. Otřes mozku. Inteligence minus 2. To vůbec kouzelník nepotřebuje, čete. To vůbec kouzelník nepotřebuje. Aša. No, v pohodě. A moc jsme si tam nepopovídali, no. Někdo vedl do kmene iniciály TRS. No, se bude hodit. Jezně ražniči, jo, jo. Na dně bedny chrastí masné kuřecí kosti. Potrhaná poznámka. Potřebuji, abys naši kořist odvezl a prodal Kurdnovi. Nebude se s tebou bavit, pokud nebudeš znát tato slova. Ik Nibeon Eldfeon. Najdeš ho v daru posetnění. Bedna s zásilkou. Díko této těžké okované bedny bylo vypáčeno v jednom z rohů, ale obsah bedny zůstal netknutý. Na boku je vyobrazeno kladivo s kovadlinou spolu se slovy kovárna u černého kladiva. Nice. Jako z nich si musí jen pamatovat, aby po show vytáhl asistentku z... A, sakra, B Redback. To je moc složitý, vole. A to nevadí. Aha, 239 káče. How may I help? Chili Buči, moc krát děkuju za follow, vítám tě tady v korporaci. Doufám, že se ti tady bude líbit u této nejlepší hry. Nejlepší. Já se to tady snažím pro vás nejenom takhle jako hrát, ale aj co nejvíc roleplayovat. Ať to máte jako takovou krásnou audioknihu. Třeba yes. Během ošklivé věci na P, když potřebujete prokrastinovat nebo tak něco. Nebudou ještě podle mě nějaký ti. Za ty troly bylo dosa dost expů, ne? Jestli se nepletu. To by možná mohlo cvaknout. Ještě pěkně. Dobře, to zrychlíme. Tady něco třeba. Jo. To je blbý. Ti jsou trošku problematičtější, jo. Jakože vodost. Hej. Co to dělá ten bosas? Tak, vem si tady toto. Jdi mu helpnout. A už dostává. Už dostává strašně. Au. I shall deal with this. Já zkusím obejít, abych se ho flankla. Zkusím mu dát ránu. Yes, spadnu na zem, paráda. Vole, nevydržel tam dlouho. OK, pojďme. Dává nejvíc, tyhle. Kde jsou hnusní, jo, ty jsou. To je z Last of Us, jo. Je crossover. Nasmouvanej. Tak já tam asi jednu prdnu. Jedno kouzlo. A do prdele. Jde po mně. To je skvělý, ta neviditelnost je úplně bombastická. Že já vlastně na odpočinek. To je fakt dobrý, že se otočí na mě, chce mě sundat, já se rychle zneviditelním jako rouk a pak se můžu zpátky do fajtu. To je bomba. Takže Franz by na mě byl hrdej. Co pak to tu
daddy won't see me coming. Kidouky. Kvalitní hůlka. No tak, výborně. Komu asi půjde ta kvalitní hůlka? Pome. Perfekt. Kvalitní totiž znamená plus 4 k přesnosti a plus 15 k poškození. To se vždycky hodí. Jseš dobrý, já jedu nižší obtížnost, jak ty a rozmastili mě. Jako jestli něco umím hrát za hry, to jsou to RPGčka, taky celý život hraju jenom ty. Takže potom, když hraju God of War, tak jsem tu jako spíš k vám pro legraci a já jsem s tím v pohodě. Mé ego naštěstí netrpí. Ale co jsem se toho nahrál hodně, no. Tak jo. A lesní troll. 2. Oh. To byly nějaký tady zase, tady ty nabodávače nějaký. Tady nějaký dráčik. No, dráčik, ty vole, na ty se taky těším. Tak jo, zkusíme na lesní troly nečekaně ze zálohy úplně strašně, jo. God of War ti šel, to si teda nemyslím, ale děkuju. Tak. A jdem. Vyzkoušíme svoji novou krásnou superovou hůlku. Jestli mu jde něco dobře, tak hrát, že někdo jiný. RPG. Ano. Jsou tu tři. Já věděl, že to nějaký divné. Tak, kluci už to tam pálí, už to tam smaží. Už to tam smažbí. Hey. Tak to tam hodíme, ahojčka, pojď. A ještě jedno tam hodíme, pojď hned. Dobré. Hop. Dáme si flank. Hop. Už jde po mně. Nevím, jestli to chci použít, asi ne. Dobrý. Yes. Do pohoutky. Vůbec nevím, vlastně, co z nich lootím. To by se taky možná měl někdy podívat, no, že jo? Tak. Se vždycky strašně líbí, jak je to úplně řežba. Pak se to vrátí k té milý pohodový hudbě. Filip Ženíšek je prostě král, co to znamená, ten nevím. Koukejte. Kosti jsou tvrdé jako kámen, ale přesto jsou překvapivě lehké. Okay. Dokud po mně nejdou ty draci, tak jsem v pohodě. Jeden, já nevěřím, že to je jeden. Už jsem tolikrát naletěl. Yes. My shot. They won't see me coming. Zastavba. Dělal rozhovor na Vortexu včera o překládání a bomba. A Skal, nemyslíš, že bys na Discord mohl hodit tohle je nebezpečné. Mohl to hodit jenom jako na to, aby se na to podíval? Třeba do pokeců nebo do videí pro stream? Tohle, co tam vidíte, už nejspíš nebude tak easy. Překladatel a král Foltest z Blavikonu. Okay, já jsem na Blavikonu nikdy nebyl. To je nějaký restík, který bys velice, velice rád doplnil. Jo. Co nejdříve samozřejmě. No a
Tady si myslím, že ty mátohy, ty vole, těch je. Imunita na bezvědomí, jed, nakažení, nemoc, okouzlení, ovládnutí a zmatení, ale není, nepíše se tam imunita na oslepení a sražení. Ty krávo, těch je strašně. Co to je za divný? Zombíky, ty vole. Máš to tam? Děkuju. Já tam byl jednou, je to menší, ale hodně pěkná akce. Je to menší? Livo, já myslel, že Blavikon je právě velikánský. Jakože ve srovnání třeba s Gamekonem, anebo s jak jsme ten druhej, festivalu fantazie, tak je to větší nebo menší? Tak pojďme. Teď se vám přiznám, že nevím, do čeho jdu, takže jsem sám zvědav. Bude grace. Hey. Jo, dobrý, tak ty jdou naštěstí jdou docela rychle. Parasy, ahojky. Na které kony to chodíš? No na Gaycon. Ne, na Gameconu jsem byl, tam jsem to neměl vůbec rád, ale byl jsem tam dvakrát. A na festivalu fantazie tam jsem byl dvakrát, myslím, nebo třikrát a vždycky se mi tam strašně moc líbilo. A to už jsem tady říkal několikrát, takže... To jsou ty boty! Ulvanovy boty, o kterých víme, protože už jsme si... O nich něco přečetli. Plus jedna k odolnosti, no tak to je bájo. To je bájo. Jsem, věřím, co všechno dělá odolnost. Zdraví a výdrž. Přispívá k obraně pomocí tvrdosti. A, okej. Okay. Tak určitě, no ne, pojď mi. Zdraví 546, 110. 114, ok. Yes? Zjednodušeně povědané, čím tvrdší, tím lepší. Jo, asi. Přesně. Nice and quiet. Ale to tady docela mazec, jako jo, na to, že... Ado. I shall deal with it. Ještě nerozumím těm číslům, co jsou tady nahoře. A vím, že na Pillars Eternity dvojky budu hodně potřebovat. Ty, co jsou vlastně jako vždycky na tou postavou, kterou kosím. Ale... Nebojte, za chvilku jsme ke dnu a on bude. Ještě, že to je fakt mazec. Hey, Pepo, co tam dáme, ty vole? Zatím to vypadá takový, jako že to je jenom taková... Louka a osmahla, ale nic moc jako zábavného. Dáme tam draky. To úplně, vidíte, jak to vypadá, úplně skvěle. Tak mazec. Tady někdo asi tím kouzlem zabil ty draky, hádám. Oh, yes. Prvotní plamen zní skvěle. Tak Pillars of Eternity 2 si zapneš full tahový souboj, takže budeš mít spoustu času se na to dívat, ne? Nejspíš jo. Ještě jsem úplně plně rozhodnutý. Hlas jo. Mám pocit jako skoro, jak kdybych ho jako... Jako mám už trošku pocit, jako kdybych... Spíš to jako ubližoval těm trollům tady, než... Keep an eye on. Každopádně... Ještě prohlídneme tohle. Má toha. Jasně. Pardon. Ne. Co to kurva je? Dostávám! Já jsem to podcenil a zase dostávám. Oh, fuck.
Nakažení. OK, dobrý. Hi. Hey. Klasika moje. Vždycky prostě, Indeed. Když si myslím, že jsem nejvíc namachrovaný, nedostanu na prdel. Klidný drak se pásl na louce a najednou napal. No, kdyby jeden klidný drak, jo? Jeden, dva, tři... Vidím tu nejméně tři klidné draky. Light, flame and sound. We'll keep to ourselves. Okay, to je cesta někam do prdele. Převrácený vozík je prošpikovaný šipkami z kuše. Polámaná dřevěná prkna pokrývají krvavé skvrny. Jasně to, že oni to tady přepadli a nahoře si jakoby brali ten loot. S tím, že tady... Okay. Jasně. Kvalitní válečný luk, ty vole. Yes. No, už to začíná být zajímavý. Tak jo. Mládě kopinatého pavoučka. Jsme četli tady lore o nich a nedávají jed, ale mají jako kopí místo nohou, takže... Dobře. Yes. Takže pojďme. Ty vole, já dostávám. Já jsem asi mrtvý. Ty vole, to pěkně sundali. Okay. Dobrý. Dohrává za 30, on není úplně vůbec špatný na blízko. Tenhle ten klerik, nezlomný. How may I help? Kuže ty vole. Respekt. I shall. Ajder, na tom není úplně nejlépe. Tak jo. I'll see what I can find. Koukám, že Pilars je, jej! Jak to myslíš, Parasy? Pilars je nej. Chybilo no. A píše jej, že já jsem fakt strašně překvapený hrozně. Baví mě to strašně, já miluju tuhle hru. A těším se, až takhle vynuňáme, těším se, mám hroznou radost, že můžu tím provádět tady jakoby místní chat, který to třeba neviděl. Mám hroznou radost, že to evidentně lidi strašně baví. Několik lidí tady hned na začátku dnešního streamu napsalo, už jsem se nemohl dočkat, až ve 12 zapneš. Takže super, hodně lidí, na můj poměr samozřejmě, to na to kouká na YouTube, takže mám radost, je to super. Těším se hlavně na tu dvojku, protože ta bude pro mě nová. A tady jsem datadisk nehrál, takže datadisk taky pro mě tady bude úplná novinka. Zdarec, víme, v kolik hodin bude to losování o Cyberpunk? What? Jaký Cyberpunk? Myslíš, to je pro tier dvojky, ty myslíš Frostpunk? Jasně. 31. a mělo by to být ke konci streamu, takže v pátek hádám kolem pátý, zatím rychle od boku. 197 lidí se dívá. Mozec. Mažu si tě na chleba, ahojky. Jo, je to strašně povedená hra, hrozně jako je strašná škoda, že ta dvojka... Prostě, že ta dvojka nebyla tak jako přijatá, no ona byla přijatá dobře, ale bohužel nevydělala, no. To
že další Pillarsy už asi nebudou. Ale Evout má být, že jo, něco jako Skyrim. Takže jakoby z first personu. A má to být pořád ze světa Eory. To znamená z tohohle toho lore, co tady teď se mnou nachutnáváte. Když jsme u toho, tak dáme i losovačku o Cyberpunk, ne? Jestli máte někdo Cyberpunk k předání, tak klidně. Tak. Tohle je taková jako vlastně velice kontroverzní postava. Kana. Já mám rád. Ale někteří lidi ho nemají rádi. Vlastně chápu proč. Takže pojďme. U cesty do Kaednua stojí impozantní postava. Vysoký, rozložitý Aumawan, oblečený v obnošeném brnění, zírající nahoru na vnější hradby pevnosti. V ruce má malý kousek uhlí, kterým si horečnatě pořizuje poznámky na útržek papíru. Více než jednou musí chytit svou barevnou čapku, aby mu nespadla z hlavy, kdykoliv se dívá nahoru. Mohl bych ti přihodit druhý Pathfinder, jako k čemu, Parasy? To plesnivé zdivo musí být fascinující. Musí tě prohlédne a překvapeně zamrká. Pozdraví tě mávnutím pergamenu a jeho tvář se rozšíří do širokého a velmi zubatého úšklepku. It is. Well, not the wall itself, perhaps. The construction is very traditional. There are names scratched upon some of the bricks, just there. Workers and masons, I expect, carving a little immortality for themselves. It's a fine keep, Kaednua. 2 centuries to its name, and abandoned for nearly as long. To skutku je. Dobrá možná ne ta samotná zeď, její konstrukce je velmi tradiční. Na některých cihlách jsou vyrytá jména, zrovna tady, podívej. Dělníci a zedníci, myslím, jejich malý podíl z nesmrtelnosti tohoto místa. Znovu se s toužebným výrazem podívá nahoru na zeď. Je to skvělá pevnost, Kaednua. Má 2 století ke svému jménu a téměř tak dlouho je ji opuštěná. But the truly interesting part is in there. And I haven't had much luck in reaching the keep itself. I hoped to find the master of this place, a man by the name of Meyerwald. But it seems that he either holds his privacy most dear, or else has been devoured by his house guests. Okay. Co je Kanaza Rasula, co to děláš schválně, viď? A Maunawa. Nebo nějak tak se to myslím jmenuje. Do odměn, tak pak napiš PM-ku a domluvíme se. Děkuju, Parasy. Ale skutečně ta zajímavá část je tady, ukáže kouskem uhlí na brány. Jenže jsem zatím neměl příliš štěstí při snaze dostat se do samotné pevnosti. Doufal jsem, že najdu pána tohoto místa, muže jménem Meyerwald, ale vypadá to, že si buď opravdu cení svého soukromí, nebo že ho sežrali jeho hosté. Co chceš od Meyerwalda? Poznání. Už klíbne se. Nebo abych nemluvil tak chytrácky jistý text. Hledám velký poklad, chápeš? Žádné zlato ani stříbro, ale Tanvi Ora Atoha. Ty bys ji nejspíš nazvala knihou ctností. Je to posvátná kniha lidu Rawataj, ale my z ní známe jen zlomek. Celý rok jsem cestoval a hledal zbytek a našel jsem důkazy naznačující, že originál leží tady, pod pevností. Chci se zeptat Meyerwalda, jestli o tom náhodou něco neví. A co ty má, milá, proč jsi tady? Taky chci mluvit s Meyerwaldem. Opravdu? Pak si možná můžeme pomoci navzájem. Pevnost je zamořená různými potvorami. Nikdy jsem podobné neviděl, nechci to riskovat sám, ale ty vypadáš schopně. Společně to určitě dokážeme. A pak můžeme oba položit své otázky Meyerwaldovi. No, tak jo, pojďme se tady setkat s Meyerwaldem. Výborně. Veď nás, má milá, budu ti v patách. A počkat, když už o tom mluvím. Měl bych tě nejprve varovat. U Ondřiných zubů na to vždycky zapomenu. Občas jsem byl sledován. Začal to v Aediru a v Xamitu na mě rovnou zaútočili. Myslím, že nechtěli, abych našel to, co hledám. Říkám, myslím, ale přesně to mi také řekl jeden z mých rádoby vrahů. Moc se o ně nestarám. Nudní pokryci v dlouhých robách, ale koupil jsem si kvůli ním meč, jak vidíš. A je jen fér, abys to věděla.
Vypadá, že to bereš docela dost klidně. Well, it's not as if I'm going to turn around and go home at their urging. If their previous efforts are anything to go by, we have very little to worry about. Stejně se nehodlám otočit a jít domů jen proto, že mě k tomu nutí. Jestli mám soudit podle jejich předchozích pokusů, nemáme se čeho bát. Tak, a teď já si musím zase vzpomenout, jak se ovládá, jo. Ale to je speciální NPCčko, je to Bart. A umí docela dobře střílet, jestli se napletu, protože má tady, doufám, že to je vidět, že má bouchačku. Tenhle svět je skvělý v tom, že tam jsou i střelné zbraně. Přesně dle mého gusta. A jak to teď ten sráč má? OK, má lepší meč a jinak nic. Musíme pak nějak dovybavit. On má tady ty songy, jo. On umí ošetřit, což je super. Vylečí spojenci malé množství zdraví. To jsou ty speciální perky, jak se tady někdo ptal, úplně první stream, to znamená včera. Jestli jde léčit i ten health tady po levé straně. A dá, ale musíte mít na to speciální perk. Vypadá jak z Tormentu. Fakt, jo? OK. Je to takový zvláštní jako... trošku je tam podle mě z Boba, z Hobití školky. Takový jako hodnej velký blbec. Ale on je vzdělaný, jo, ale jako je nemotorný občas v něčem, jako emočně. Takže vlastně jako můžete si místo třeba spelů nebo podobně vybrat ošetření. To je výhodný v tom, že to je malé množství, ale můžete to vylečit komukoliv, pokud se nepletu. Pak tam máte ošetření, který jako vylečí mnohem víc, ale to jde jenom vám, že vy sami se ošetříte. Takže já to teď rovnou využiju, protože Eder je v hajzlu. Docela, to je vidět. A uvidíme, co to udělá. A Netflix Engine, moc krát děkuju za follow, vítám tě tady. Jo, už mám 114 a tím pádem mi stoupá i nahoru. Jo, super. Takže to funguje. No toho budeme využívat určitě velice často. A teď jak to funguje? Tak, já si to musím... Bude legrace. Kde se dělají ty spely? Tady. Jo, dobrý. Bart tráví většinu času v boji s pěvem. Písně jsou řetězce magických veršů, tvořících různé efekty. Když jeden verš končí, jeho účinky přetrvávají a překrývají se s účinky dalšího verše. Když píseň dospěje ke konci, smyčkou se přesune zpět na začátek. Pečlivé uspořádání veršů může vytvořit silnou sekvenci pasivních účinků. Jo. Takže klikni na píseň a vyber ji. Verš odkliknutý na levém panelu bude přidán k vybrané písni. Chceš-li verš odstranit, klikni na něj v okně písně. Což je tady, jo. Máte 4 songy a já můžu různě jakoby řadit za sebe. Takže třeba jeho pochod Kamuanu si můžu i nazvat. Čete, můžeme si tady dělat svoje songy kreativní. Yes, budeme si je nazývat. Budeme roleplayovat jeho písně. Paráda. Tak funguje tak, že já když to zapnu, tak první, co udělá, je, že bude nějakou dobu, to se můžu i podívat, jak dlouhou, 3,6 sekund, tak bude dávat plus 10 k tvrdosti a plus 10 k vůli. Pohledem na přátele zatvrdla srdce jejich, se jmenuje ten nápěv. Pochod flákačů. Yes, pojď mi. Tak, je to tam. Ten prázdný song bude prokrastinační. Jo, tady ten, jasně. A potom vlastně jede dál a furt funguje a v tu chvíli nabíhá vlastně jakoby i tenhle ten song a překrývají se nějakou dobu a až tohle to skončí, tak vám to potom zase dál opakuje. Takže vlastně perfektní název, to mám radost. Jo, takže vy vlastně vymýšlíte potom, teď samozřejmě těch známých veršů je velice málo, takže to zatím nuda, ale dá se z toho vymýšlet docela dost zajímavý jako komba. Budeš zpívat? Ne, neboj. Každý další song bude vykrádačka pochodu Kamuanu. OK, jo. To je skvělý. Ano, vždycky to bude musí začínat takhle. Hele, počkej, já mám třeba jako, teď mám napad na song, jo. Přesně, vykrádačka. Píseň 2. Ježiš, ty jsem to posral. Ne.
Takže tohle dává k tvrdosti a kvůli. Pohled na přátelé zatvrdla srdce jejich a tohle nám zrychluje pohybu a dává plus 10 k reflexům. Reflexy jsou hrozně důležitý, protože jestli se nepletu, tak reflexy dávají větší obranu, takže já si to pro jistotu jako zčeknu. A jsem si tím skoro jistý. Reflexy umožňují postavě uhýbat před fyzickými škodlivými útoky. Jo, to jsou splošnou, ok. To je na hovno. Já si vždycky pletu totiž reflexy a odražení. Jasně. No, takže vlastně zatím jsou to docela mrtky, to, co umí, ale nebudu mu to říkat, jo, to mu necháme. A tady to, přijďte konejšivé vichry, mrknem, co umíme. Nepřátelská aura, minus 2,4 výdrže každou, to vysaje část výdrže všem nepřátelkům v oblasti účinku. Takže teoreticky mi je vlastně jakoby zpomaluje. Fishmastře, ahojky. Tvůrčí krize, jak originální. Jo, no. Takže já si upřímně myslím, Jak to bylo? Pochod flákačů necháme. A to nebude dobrý song. Čete, já ty songy nej, potřebuji název. A tenhle. Bude nás to zrychlovat a jednu chvíli a bude nám to dávat proti třeba fireballům a různým věcem. Zároveň to bude zpomalovat ostatní jejich výdrž, takže budou toho méně dělat. Pojďte mi název songu takovéhleho. Je tam trošičku rychlosti, zároveň trošku vysávání někoho kolem. Jak můžete zkusit jako nějakou píseň zdrhej. OK. Docela dobrý. Pěti lidi, ahojky. Rychlej cuc. Je docela dobrý. Rychlej cuc. S topivem jste se úplně... Komár je skvělý. Rychlej komár. Like it. Tak jdem na to. Jo, takže asi rychlej komár budem používat nejčastěji. A to jsou teda ty jeho speciální ability. A potom ještě je tady vychytávka, že vlastně, jak to tady funguje? Jo, on má kouzla a vlastně já, když budu hrát, tak nahraju ty kouzla a potřebuje 3 zaspívaný verše. 3. OK, tak já upravím. Tak to uděláme. Jo, doufám, že můžu být stejný. A jakmile zaspívám 3 verše, tak najednou ding a můžu používat spely první úrovně. Takhle funguje jako vlastně docela složitě ten bard, ale je jako něčím originální a mě to vlastně docela zbaví, se vám přiznám. Takže tak. Děkuju za název, Kolnere. Děkuju za brainstorm chaté, jste skvělý. 2 stejný za sebou. Ne, já jsem dal 1, 2 ABA. Rým, jestli mi rozumíš. To nemusíš, lupuje se to. A vlastně se to lupuje, máš pravdu. Takže stačí takhle. A to znamená, pojede tohle, pak tohle, pak tohle a já můžu kástit. Dobrá. A musíme ho klasicky začlenit do naší skvadry. Kam já ho dám? No, dám asi takhle. Aša. Tak mi dneska dorazila deskovka, 2 hodiny jsem si s ní hrál, no jaká pak? Kosteník, to nezní úplně nejlépe, ale dobře. Great Wall, hodí potom. Hoď ho na Discord, no. A moc krát děkuju, by the way, za Prime. Moc si toho vážím. McFeere, čau.